krásné ráno z Tokia. Dneska vyrážíme, kolik je, 8 hodin. Vyrážíme na rybí trh se podívat. Takže na to zvědaví, jak to tam vypadá, jak to tam probíhá. No, taková. Stalo se v průvodci, že je potřeba si sebou vzít nějaký omyvatelné boty, takže my jsme s Pepou a dvě voňavky, bílý, tak uvidíme, v jakým stavu vyjdeme. Já si, že to bude v pohodě. Ale asi tam bude trošku vody, trošku mokro, ale tak pohoda. A tamhle je Míšák devítka, kdyby někdo neviděl. Obyčejný hezký seriovej. Krása, klasika. Teď asi musíme přejít, no. Auta, Tokio a parkování. To je téma samo o sobě. Tak se kouknout. Tak hlavně je tomu i přizpůsobený design většiny tady těch dodávek. To má prostě oříznutý předek. To je zarovnaný. Když pilu a říznete, je to úplně totálně rovný. A my pak ještě objevíme, že těch příkladů je mnohem víc. Tady je to taky pochopitelný. Samozřejmě značky, které vůbec nikde jinde nepotkáte. Tady je teda konkrétně Toyota, Jace, ty samozřejmě u nás jsou taky klidní, ale těch automobilek je tu spousta jiných neznámých. To například Nissan, stejný koncept, jo, to je větší varianta, ale opět jako poměrně úsporně. Efektně vedený, řez, no, skutečně málo místa na parkování, málo místa všude vlastně, ty auta užívají maximálně prostor, jak to dá, tady těch dodáveček tohoto stylu, tady jezdí vlastně drtivá většina. A tohle je zajímavý styl, který jsme s Pepou objevili, mně to přijde jako opravdu jako sportovní minivan, s takovým jako pěkně nabušeným nárazníkem. Jo, přesně. Už je takový vychytaný. Ano. Ofuky, že jo, jsou tady u okýnek, všechno. Jsou to všechno vysoce praktický, funkční auta. Je to skutečně velikánský. Automatická převodovka. Je vidět. Toyota. Opět. Toto jsou jako typické autíčka, které tady můžete potkat. A malý nákladňáčky. Všechno prostě malý, kompaktní. Je to hrozně zvláštní styl, jak jsem říkal, těch minivanů, který mají takový jako agresivní, sportovní vzhled. Tady ty speciální takové křivky, které na první pohled ukazují, že to je drak silnice, přestože tady se asi moc rychle jezdit nedá. A fakt zajímavý styl. Jo. A to je opět typický parkování, no. Jste u baráčku, chvíle místo. Není to tady vůbec jednoduchý s parkováním. To na tom autě, kromě toho, že vlastně to výrazně menší varianta toho, co jsme viděli, tak je zajímavý způsob parkování. Zajištění vozidla. Tuto překážku se opravdu nedá překonat. Ano. To vám jen tak nikdo neodjede. Že to je jako pěkný, samozřejmě. Tady by se teoreticky dalo asi vycouvat, ale to by tak asi nedopadlo úplně dobře pro to auto. V tom případě, takhle to má většina parkovišť placených. Nebo neplacených, to zase může být soukromí nebo ne. Je takovýhle překážky výjíždící, takže dobrý, vychytávka jako prase na parkování. Dneska je příklad toho vlastně, proč to má být zarovnaný. Nejmenší verze Mitsubishi nákladního, co jsem kdy viděl. Ale to hrozně praktický. Je to hrozně praktický, to malý hezký autíčko. A funkční. To je úžasný. Chceme to. Tak tohle je jako i na nás jako hodně velký úlev. To je hodně agresivní takový MPVčko. Jako, proč ne, no? Je to skutečně hřádný MPVčko. Hybrid. To není sám, ano, hybridy jsou to většinou taky. Další ukázka jako značek, s kterýma se normálně člověk nepotká. Já ani vlastně nevím, co to je. Tohle to asi z X-Mena auto. X. Také tuším, taky tuším. A tady Toyota, to známe, ale pak teda těžko říct. Malá kvízová otázka, co je to za auto, jakou značku respektive, a o jakou značku se jedná. A překvapení, je to Subaru. Ano, zdravíme všechny Subaristy, i takhle může vypadat Subaru. Cestou na Morishitu jsme objevili 34 GT Skylinea, čtyřdveřovej. Takhle tady prostě si stojí doma v baráčku. Tady je taková mapa, která vám říká, kolik kam bude stát lístek, když budete chtít jet nikam. Takže my jsme tady na tom Assetto Celaena, pojedeme nikam tak tady na 220, tady ten Gizashi Ginza. Jedeme sem, takže potřebujeme lístek za 200-220. A jsme tady nahoře, takhle zvýrazněný, takže to není to tak složitý,
je to funkční. Na první chvíli, na první pohled se to zdá složité, ale není, není. Takže automat, Karol nakupuje úspěšně lístky. Jsem včera vyhrál. No, vyhráli jsme spousty drobáčků, takže jedeme. 90 jenů, 100 jenů. Vypadá to herní automat, opravdu. Si pět to tam. Ale dobrý. To snad je nějakou takovouhle věc, která je malinká, hezká a jsem to nezapadl. A tímhle tím lístkem můžeme jet. A je to... Půjde na to. A věc. Lístek sem. Lístek vyzvednem. A vyrážíme. Zajímavost je, že metro je klimatizovaný. A je tady spousta lidí, kteří si... No, de facto skoro všichni jdou na mobilu. Funguje tu i internet. Je tu Wi-Fi, je tu signál. Je tu všechno. De facto 95% lidí jede na telefonu a co tam čtou, sledujou, koukají na filmy, hrajou si hry, Twitter, Facebook, skutečně brutální množství mobilů a lidí připojených neustále na internet. Když si chci zapálit, na to mě upozornil Janek, když si chci zapálit, tak na ulici nesmíš, můžeš jedině v takhle vyhrazených, podobně vyhrazených prostorách. Někdy jsou to jako altánky, někdy jsou takový koje uzavřený, prosklený. Ty jsou teda nejvíce libový, protože tam se ani nemusí zapalovat, tam seš. Tam se dvakrát nadechneš a máš to. To je pravda, takže kouření a kuřáci jsou tady omezený. Já jsem ještě v některých restauracích a místech. Samozřejmě tam je to, jsou konkrétní restaurace, někde jo, někde ne, ale na ulici si rozhodně nezapálí, nepotkáte tady člověka s cigaretou. Normálně dá se tady sehnat jakýkoliv jídlo, jo. Není to o tom, že to je jenom sushi nebo jenom nudle, tady jsou normálně špagety, pojď na druhou stranu. Ale jestli máš chuť, tak toast, hot dog, prostě na všechno, co jsme zvyklí, tady opravdu najdeš všechny kuchyně. Všechno, takže není třeba se obávat. Hot dog vypadá dobře, mimochodem. No, my každopádně budeme zkoušet něco tady tradičního, protože tohle máme až. Tohle to máme dost, no. Já se tak těším na ty knedlíčky tady, to bychom se nějaký dali. No jo, ale rybičky jsou tady. Co tady? Jde si vybrat, co hrdlo ráší. Sumy má se znamená uhněte pozor. Takže to je taková praktická informace, když se vlastně dobře říct. Sumy má se uhnout. Karle, já nevím, co mám dělat. Budeme jíst asi furt, než prasknem. Projedeme si to a pak se vybereme nějaký dobrý bistro a dáme si čerstvou rybu. Ke snídani. Si utřebujete nože. Tady je správný místo, kde si sehnat pořádný nůž. Další jedou. Krásný. Čerstvou rybu. Třeba pořádně opečovat. Musíme si vybrat. To je docela dost těžký, upřímně teda. Protože ten výběr je tady nekonečný téměř. Všechno vypadá skvěle. Takže... Vybrat si jenom z něčeho typa skvělet, to je opravdu náročný. Hlava tu nějaká? To je ještě druhá hlava tu nějaká. To je skutečně uvěřitelné hluboký. A tady je maso tu nějaká. Lidi ochutnávají, zkoušejí. To je suši. To je normálně tady. Pěkně tu to vypadá. Vybrali jsme si podnik. Stali jsme čaj. Čaj je studený, ale dobrý. Žádám vybráno jedničku a čtyřku. Tak to takhle. Kajsendon a... Kýva mi Don. Jsme na to zvědaví. Je tady hezký, tady pán kuchař nám to dá přímo za rohem. Je tady malinký, kompaktní, opravdu 3, 4, 6 míst, 8 a pak ještě bar, takže nemůže to být. Krásné.
Dostali jsme jídlo, bylo to jako rychlý. Opět jako asi 3 minuty tady čekáme. Jako překvapení byla polívka, to jsme vůbec nečekali. Takže se bojí. A polívka se jí hůlkama tradičně, takže žádnou hůlky nenajdete a normálně srkat pěkně. A srkat a hůlky a výdat a pak tady parametr, že to bude skutečně ten nejvýdatější snídaně, kterou jsem se kdy měl. Musím se do toho jdem pustit a dobré pochutání. Říká jo, co to říkáš? Já vlastně ani nemluvím, jak je to výborný, my jsem byl pohroužený do toho jídla. To máme skoro zdobaný, krivý polevka, excelentní, tohle taky, má chybu. A budeme ještě dál testovat, no, další jídlo, máme ještě prostor, naštěstí. Tohle je ku podivu spíš menší porce než větší. Tady je stále na tom rybím trhu, tady je vidět, jak lidi se objednají, přímo tady paní dovaří, zlabou si to. To samý, tak on se tam má i helmu rovnou, stále jede, stále jí. A jdete. Dobrý. Tady by si mohl opravdu hodit každý den. Dokonce i boty. Každý den ochutnávat jako nový a nový jídla. Ano. Si do vás lákají, pojďte si dát tam. Trošku lákají, pořád. Tady vidíme, teď máme daleko dalšího. Tady se musím zrajit i dovnitř, můžeme tak se nakouknout. A tady další sada restaurací, další sada možností, kde se najíst. Proud v několika směrech tam a zpátky a cesta. Dokážete projít, aniž by do vás někdo strčil nebo šťouknul. A je to úplně chvíli. Důležitý je jít prostě v klidu, pomalu a normálně žádný kontakt. To je neuvěřitelné. Funguje to 100%. Koupujeme si tady místní ceničky. Ty jsem si chtěl dát. Jenom je to na sakr, že? Hej, dada. Budeme. Máme. Nápoň z masa a vynikající, jemně nadýchaný těsto okolo. Neuvěřitelně horký, ale strašně dobrý. No, je to vynikající. Bude to. Má někde líček, vlasíčko. Takže doporučujeme, až budete někdy. Určitě nevynechat. Tak teď nás čeká asi možná jedno z největších dobrodružství. To nás čeká, no. Musíme, tady asi dáme zase pivo, tak budeme schánět ty lístky na ten JR Pass, no. Jsme tady. Adresa odpovídá. A se tam jdeme podívat, no. Když zase rozhodíme. Čekáme. Pán byl úplně zmatený, úplně neví co. A oni asi taky nevědí co. Máme dělat. Co se nás stydějí a bojejí, stejně jako my jich. Ale nemůže se čeho bát, my chceme jenom nás balíky. No, končila. Working for packages. Tak mám počkat. Slečna evidentně jako pochopila, o co jde. Že zatím dobrý. Doufujeme, že tady fakt je, jo, protože to prostě potřebujeme. Hele, mají tady automat na moc dobrý pivo. Mají. 今日、配達。Tak to nevypadá vůbec dobře. To vypadá úplně blbě. わかんない。 Ne. Nerozumím, fakt nerozumím. Jsme normálně v prdeli, tady sice máme takový lístek, ale... něco. Zatím jsme naši AirPassy nesehnali, tady nikdo, absolutně nikdo nehovoří anglicky, naše japonština je žalostná. Takže nás paní spojila telefonicky s nějakou slečnou, která umí
lehce anglicky. Řekl bych, že taky angličtinu viděla ze Shinkansenu. Nicméně jsem s ní asi po 15-minutovém rozhovoru dostal informaci, že kurýr to dneska nám přiveze na adresu mezi 7 a 9 večer. Takže... Nic lepšího nemáme. Nic lepšího nemáme. Já jsem se celou dobu s ní snažil dostat, jestli jako existuje adresa, kam můžeme přijít si to vyzvednout. Tak to furt jako nějak opakovala, že jako něco a že nám to přivezou, takže asi nic, no ty vole, že budeme muset jít domů a čekat tam jako někdy od 7, nevím, asi před barákem celou dobu, protože jinak absolutně netuším, jak to můžeme zajistit, že dostaneme tě, že dostaneme jen pasy. Aaaa, kurva, já bych ty pasy. Tak jdem.